Ahoj, vítám vás u novýho videa, pojď dovnitř. Ahoj, vítám vás u novýho videa a dneska se konečně dostáváme na house tour, kterou jsem vás sliboval delší dobu a já sám jsem ji chtěl hrozně dlouho natočit. Jenomže, nastěhoval jsem se sem na začátku ledna, respektive na konci prosince, chtěl jsem si všechno zařídit, mít všechno ready a furt to nemám. Ale už mám drtivou většinu věcí, které jsem chtěl, takže postupně vás tady teda provedu. Takže první věc, co vidíte, tak tady jsou prostě dveře, že jo, těma se přijde. A mám tady takovou malinkou předsíň s tím, že jedna z prvních věcí, kterou vidíte, tak je botník, kde mám prostě všechny svoje boty, které nosím. Mám tady i kopačky, mám tady nějaký pantofle, tohle je největší exemplář. Ale první boty, se kterými se hrál fotbal, stály asi 4, ale stály za to, protože jsou to úplně první boty, se kterými se hrál právě fotbal. No a chtěl jsem je tady prostě mít. OK, co tady ještě máme v předsíni? Přijdete sem, je tady fakt jako takový malinký prostor s tím, že tady mám věci, nebo tady mám věšák, takže prostě bundy, když někdo přijde, jednak já tady mám svoje zimní bundy a zároveň, když někdo přijde, tak si sem prostě může odložit bundu. Veňa tady má svůj legendární. A OK, kam půjdeme první? Hele, přesuneme se asi do obýváku. S tím, že obývák začíná tím, že tady mám skleněné dveře, na který moc nekoukejte, protože sklo není moje největší disciplína na čištění. Hned jak sem vejdete, tak vlastně tady mám jakoby celý jakoby takhle prostor, nevím čím úplně začít prvním, ale vemem to asi tady. Ale moje místo, kde trávím nejvíc času, tak je pracovna, to znamená mám tady rohový stolek, židli, noťas, internet a takový stůl, tady mám nějaký šuplíky prostě, kam si můžu dávat věci, kde mám nějaký papíry, techniku a tak dále. A tady trávím asi jako pravděpodobně nejvíc času, protože většinou sedím za kompem, řeším nějaký e-maily, vymýšlím nějaký věci a je to i moje kreativní místo, takže kreativní a pracovní místo tady. Hele, potom co tady mám u toho pracovního stolu, tak mám tady dvě poličky. Na jedný mám techniku, mám tady CVDčko, sluchátka, nějakou vůni, klíče a tak dále. A na druhý mám knížky, které většinu z nich už jsem přečetl. Teďka čtu tady toho Wim Hofa, kterýho mi doporučil Olchič, Olcha Mero Kluk, shoutout to Olchy, takže to čtu teďka, no a můžem pomalinku se přesunout dál do obýváku. První věc, co vás asi úplně bouchne do očí, když vejdete sem do obýváku, tak je televize, která tady teda nebyla, musel jsem si ji kupovat a chtěl jsem něco prostě, na čím budu tady kluky drtit v UFCčku, když prostě přijdou, jo, takže koupil jsem si tuhle velkou televizi, která má jako skoro 2 metry na 2 metry. Nevím přesně, jaký je to rozměr, ale je to prostě mega velký. A je to super prostě na filmy, je to super hlavně na UFC, takže cool. Takže tohle je tady. Tady mám fotky vlastně. Jedna fotka ségry, druhá fotka ségry, potom tam mám vlastně i fotku s holkama, s Veňou a s Karin. A to je úplně stará fotka, to je podle mě třeba 2-3 roky stará fotka. No, pak samozřejmě PlayStation nemůže chybět, že jo, to se prostě drtí tady nejvíc. Takže to je tahle část. Jedna z nejdůležitějších věcí tady tohle bytu je, že jsem si to tady brutálně nasvítil, takže můžete vidět, že mám nasvícenou jak televizi, tak schod, tak sedačku, tak vlastně úplně celý roh obýváku. Takže celý je to tady nasvícený a v noci můžete vidět, že to vypadá extrémně dobře. Jako většinou se v noci koukám na televizi a mám úplně vypnutý všechny světla a svítím jenom těmahle světýlkama. Důležitý, na co jsem zapomněl, tak všude tady mám věci. To znamená, mám tady vlastně 4 skříně s tím, že já nenávidím úplně, když musím cokoliv skládat. Já prostě neskládám. Takže tady mám věci s oblečením a všechno je to jako na věšák. Mám v tom systém, jako úplně jasný systém, jo, takže mikiny na zip, to znamená rozepínací mikiny. Tady mám jenom merch Ultraborec, prostě jenom svůj merch. Tady mám jakýkoliv mikiny s kapucou, který nejsou můj merch. A tady mám všechny trička. Takže
Takže tak. A potom tady jakoby okolo mám prostě věci, nevím, tady mám trenky, ponožky, tady mám nějakou techniku ještě. A rifle, kalhoty, tepláky, takže mám to tady jakoby docela dost rozstříděný. A co nesnáším, tak je fakt skládání. Jako skládání kalhot ještě v pohodě, ale jinak nic, žádný tyčka, žádný mikiny zásadně neskládám, prostě nesnáším to. No a tamhle vlastně nahoře mám, to jsem dostal od mamky k Vánocům, nebo od mamky od ségry k Vánocům, kdy tam jsou prostě všechny fotky rodinní, jinak moje z dětství, zároveň i ségry, mamky a tak dále, takže fotky, a to si ještě potřebuji pověsit nahoru, to je jedna z věcí, co tam potřebuji dát. Jo, ještě jedna důležitá věc. A mám tady vlastně to. A svoji food kartu. A.K.A. Lukáš Práža. Sedmička musí být všude. Říkal jsem, že letos chci být spolumajitel ve třech firmách. Zatím jsem ve dvou a tohle je jedna z nich. S tím, že je to prostě firma na food karty, budeme potom dělat i hokej, MMA karty, budou tam i na basket a ještě na možná nějaký další sporty. Každopádně určitě se o tom dozvíte, o tomhle projektu víc, já vám potom určitě to budu dávat do nějakého videa, až to bude úplně aktuální, až bude všechno ready. Pokud už bude hotový web, tak ho máte v popisku, ale nejsem si tím 100% jistý, takže určitě mrkněte, když bude web v popisku. A to je věc, kterou si chci vlastně hodit tady. Chci si hodit takhle sem, takže to potom bude jakoby tady. Takže tak, to bude tam a další věc, kterou tady můžete vidět, tak je tak tenhle konferenční. A prostě hele, zatím jsem nezjistil ještě, proč to tady je. Každopádně vypadá to dobře, vypadá to cool, vypadá to stylové, vypadá to mega našláplé a je to hodně zo. Takže prostě když chcete, jo, vemu tady Véňu, představte si, že vedle mě sedí Véňa, tady si dáme víno a prostě jste jak v baru, nebo no, dalo by se říct, teďka se do baru nemůže, takže tohle je takovej náš domácí bar, kdy si můžem dát nějaký drinčík. Takže to je takový jakože, dejme tomu, barový místo a přesouváme se ale dál. Dál, co tady mám, tak je teda obývák, kde vlastně tady je nějaký skleněný stůl s tím, že sedačka, že jo, takže... Takže tady je sedačka, úplně v klidu se tady vejdou tři, jakože fakt úplně v pohodě a je to příjemný, je to pohodlný, zase ladí to do toho nějakého stylu, který tady je a mega vychytávka je toto, to je, představte si, že jste v nějakém luxusním autě vzadu, no tady musí být luxusní, no to je skvěl v každém autě, sundáte si prostě tu opěrku a máte tady místo na dva poháry, což je mega, mega super. Prostě i když tady hrajem, když třeba hrajem PlayStationa, hrajem s kámošem a jeden na jedné straně, já na druhé straně, tady máme pití a hrajem prostě takhle, koukáme. Takže to je super, mega vychytávka a hlavně co se mi líbí, líbí se mi mega speciální věci, které nikde jinde moc nevidím. A tohle je přesně jedna z těch věcí, tohle jsem prostě nikde neviděl, v žádném bytě jsem neviděl sedačku, která by měla tohle, takže mega cool, zajímavý. Potom, co tady mám ještě nad sedačkou, tak je, tady mám nějaký skřínky, kde mám nějaký věci, většinou jsou tam věci, které úplně moc nepoužívám a jsou tam hlavně letní věci tady. Protože tyhle tři skřínky používám úplně minimálně, ale mám je tady. A toto je mega zajímavý. Je to prostě vyřezaný kus a někomu to přijde, někomu se to líbí, někomu se to nelíbí. Mně to třeba přijde extrémně kreativní, extrémně zajímavý a mám prostě rád zajímavé věci, jak už jsem říkal. S tímto, tak i s tou zdí je to prostě něco jako atypického, speciálního, co nikde jinde moc nevidím. A v ten moment si říkám, yes, to se mi líbí, yes, to je pro mě. Ok, hele, potom další věc, která tady je, tak je tohle zrcadlo, který ani není vidět na kameře. Každopádně je to brutálně velký a určitě z Instagramu tohle zrcadlo znáte, takže teď ho vidíte i na YouTube. Tak jo, hele, v obýváku je to prakticky všechno. S tím, že mám tady ještě druhý horní patro
A tamhle nahoře je moje nejoblíbenější část, protože je to takový chill místo, je to extrémně pohodlný a tam si chodím často lehnout, beru si tady ze stola knížky, chodím tam často číst, je to jednak moje takový, OK, tady u stolu mám takový jakože kreativní místo, ale když jdu něco úplně jenom vymýšlet a nechci nic dělat, anebo si jdu jenom číst, tak chodím většinou tady nahoru. Takže to je druhý patro, ale nebojte, tam se taky dostane do druhého patra. Uvidíte ještě, co tam všechno je. Teďka půjdem postupně to tady projdem. A tady vidíte schody nahoru, schody do druhého patra. A půjdeme teďka do kuchyně. S tím, že co tady máme v kuchyni? Přijde to do kuchyně, první věc, co vidíte, jídelní stůl, kde většinou jim, nebo aspoň snažím se jíst tady, i když dost často jim i v obýváku. Takže to je jedna z prvních věcí, které tady vidíte. Důležitá věc tohohle celého jsou zrcadla, protože brutálně zvětšují ten prostor a je to prostě, nevím, líbí se mi to, zase věc, kterou jsem nikde neviděl. Normálně v bytě máte prostě bílou stěnu a bílou stěnu. Takže nic jakoby zvláštního, ale to mě se to prostě líbí, že je to zase speciální. A jak už jsem říkal, mám rád věci, které jsou prostě nějakým způsobem zajímavý a nejsou úplně typický. Takže jídelní stůl, tady teda zrcadla a tady je cesta ven, dveře na terasu, který vám v tomhle videu neukážu. A jenom z jednoduchého důvodu. Mám tam ještě terasu, která je tak třeba velká jak obývák, no, tak plus minus jak obývák, možná o trošku větší jak obývák, takže ta je venku, ale ještě vůbec není ready, ale že absolutně. Když tady bude 10 000 lajků, tak na svojí zahradě udělám jednak vzadu chill místnost, kde se bude dát grillovat, to znamená posezení pro 6 lidí plus grill, to bych udělal vzadu a předtím bych udělal nějakou OK, a předtím bych udělal nějakou část na cvičení a na zem si chci dát umělej trávník a tak dále, takže říkám si, že když budu mít posilovnu doma, i mě by to mohlo donutit už něco dělat, takže doufám, že jo, Janko bude mít ze mě radost. No, takže to je tahle část a tu vám ukážu, když tady bude 10 000 lajků, tak během března bych to tam nějak mohl dodělat a třeba v dubnu bychom to třeba nějak tak mohli dát ven, že teďka stoupá moc nedám, že zima, ale 10 000 lajků a bude to. Potom druhá část té kuchyně je samotná kuchyň. Velice nečekané. Každopádně prostě věci na vaření. Máte tady plotnu, máte tady digestor, to znamená, ono to i svítí. Když chcete nasvítit, tak to nasvítíte. Takže svítí jako tady digestor, velká paráda, může vám to odsávat, velká paráda, což je vlastně to, co digestor dělá, takže to je úplně normální. Ale nevadí, ale je to tady. Takže tady si můžu vařit, potom tady prostě všude normálně klasika, mám tady rozdělené věci, mám tady rozdělené suroviny, mám tady rozdělené nádobí a tak dále, takže jakoby nic úplně jako special. Jediný, co je super, tak ono, když se podíváte, tak ono to není úplně jako velký místo tady v té kuchyni. Ta kuchyň jako na to, kolik je tady věcí, tak to tady hrozně hezky udělal, že máte tady troubu, mikrovlnku, potom tady je vlastně myčka, tady je pračka a tam za rohem je ještě sušička. Takže úplně všechno na fakt jako malém místě. Takže to je za mě super, výborná věc při vaření. Tohle světlo. Ale tohle světlo je fakt super. Teďka mi to sice vypadá, že mi to vypálí oči. Ale po chvilce si na to zvyknete a potom když tady vaříte, tak na tomhle je to prostě super vidět, když cokoliv dělá, to vypadá to fresh, vypadá to cool. Takže kdo ho má doma, ne jedna ruka. Napište do komentářů, kdo má doma tohle světlo. Takže tak, doufám, že všichni. Jo, hele, budeme teďka odcházet směrem z kuchyně zpátky nahoru do druhého patra. A tady ještě po cestě můžete vidět tu sušičku, která je zabudovaná tady v té zdi. A co mě to fascinuje, že jak vyřešil ten prostor. To je fakt jako super, že spoustu věcí, kam byste ani nečekali, že něco můžete dát, on to tam dal, takže shoutout tu pán, který to tady dělal. A my jdeme do druhého patra. Tak jo, přesunuli jsme se do druhého patra s tím, že tady nahoře už jste viděli ze spodu z obýváku, že mám tam nějakou chill místnost, ale začneme někde úplně jinde. Tady
mám postel pro hosty. To znamená, když prostě někdo ke mně přijde na návštěvu, chce tady přespat, prostě třeba kluci, kámoši přijedou, beťáci z Brna, chtějí tady spát, tak hosti spíš vždycky tady. To znamená, chtěl jsem tady mít i nějaký místo, kde prostě může někdo přespat, ať ho nedám spát na gauč prostě nebo někam, ale ať se pohodlně a v klidu vyspí. Teďka to vidíte z druhé strany, tady mám postel, tady mám svoje území, kde trávím hodně času a klasicky prostě nedával jsem si sem ani normální postel, protože jsou tady nižší stropy, takže nechtěl jsem sem dávat postel, abych to měl prostě co nejvyšší, tak mám jenom matraci a spí se na tom extrémně pohodlně. Moje klasika, co už znáte z minulého pokoje, nebo kdo jste viděli tu první house tour, tak mám nejvíc pohodlný peřiny na světě. Mám peřiny z takového plyšového materiálu, který je tak extrémně příjemný, že chcete dělat jenom tohle pořád. Tohle nic jiného nechcete dělat, ale to je tak moc příjemný. A mám takovýhle jak peřinu, tak povlečení, tak polštář. Takže spí se tady jakože fakt extrémně, ale extrémně pohodlně. Ale co chcete vidět, tak... Tady je zábradlí, vy jste ho možná viděli už když jsem přicházel, ale co je podstatný, tak možná nějaký bystřejší diváci si toho všimli už z kuchyně, ale v celém bytě jsou jenom jedny jediný dveře a ty jsou do koupelny. Jinak tady nemáte vůbec žádný dveře, pokud nepočítám ty průhledný v obýváku. To znamená, že celý byt je úplně totálně průchozí. Vidíte, prakticky já z postele koukám do kuchyně, pokud bych chtěl, že jo. Takže tady dolů teďka vidíte vlastně můj pohled přímo do kuchyně, co já vidím, když si lehnu na kraj postele a tak, takže prostě vidíte tady úplně všude. A potom poslední část, kam půjdem, tak je moje chill místo, který už jsem vám ukazoval ze spoda a teďka se půjdem podívat na to, jak to vypadá tady ze zhora. Teďka jsme se dostali asi do mojí nejoblíbenější části, protože jsme na místě, kde chilluju, kde si můžu číst a kde mám prostě pohodu, takže... A je to tak extrémně moc pohodlný, hej, nevím, kdo vymýšlel tyhle sračky. Jo, vlastně, jedna věc. Vy, co jste viděli house tour s Davidem Limberským, tak on měl, nevím, jestli úplně přesně tohle, ale hodně podobný lehátko. Já jsem tam lehl a byl jsem z toho úplně, říkám, ty pič, to je mega dobrý prostě. No a přišel jsem sem do bytu a měl jsem to tady taky, takže jsem z toho byl mega nadšený a už jsem věděl do čeho jdu. A tady je to prostě pohoda. Takže takhle já si tady můžu počilovat, když mám knížku, čtu si, že jo. A je to prostě, je to fakt v klidu tady, no. Takže moje oblíbené místo. Mám tady výhled na celý byt, takže pohoda. Takže tak. A my se teďka ještě přesuneme dolů a máme vlastně poslední místnost, kterou jsem vám ještě neukázal, tak pojďme dolů. Tak jo, hele, poslední část tady tohohle bytu, taky koupelna se záchodem, která je teda úplně malinká, ale prostě dostačující. Mám tady záchod, mám tady dokonce i bidet, který jsem v životě nepoužil, protože jenom já se prostě utíram, že jo. A mám tady ještě sprchovej kout, takže mám tady vlastně jako všechno, co potřebuju. A taková malinká útulná koupelna. Tak jo, tohle bylo pro dnešní video všechno, tohle je můj byt, napište do komentářů od 1 do 10, jak byste ho ohodnotili, jak moc se vám líbí. A co mě zajímalo, napište tam místo, který vám se tady líbí nejvíc, který třeba vás nejvíc zaujalo, nebo kde byste vy třeba trávili nejvíc času. Dejte mi to vědět do komentářů a jsem sám zvědavý, kde, co třeba vám se líbilo nejvíc, nebo co vás jakoby zaujalo. S tím, že jak jsem říkal, pokud bude 10 000 lajků, ukážu vám zahradu, jaký celou předěláváme a tam ukážu mi celou rekonstrukci, protože teďka je ta zahrada jako úplně jakože prostě tam bordel. Je to jenom takový místo, kam se chodí ven. Celkový jakoby zhrnutí toho bytu, tak pro mě bylo hrozně důležitý, aby to bylo nějakým způsobem jiný, atypický a nebyl to prostě klasický byt, kde máte dveře, stěna, dveře, stěna, dveře, stěna, dveře, stěna, balkon, hotovo. Jo, což nic jakože prostě na tom jako není špatného. A normálně jsem očekával, že půjdu do klasického bytu, ale v momentě, kdy jsem vlastně se dostal sem a viděl jsem, že je to totálně otevřený, je to vlastně mezonet, myslím, že se tomu říká, je to taky jako fejkový druhý patro, tak se mi to jako mega líbilo, takže říkám, yes, to je přímo pro mě. Takže děkuju vám všem, protože z velké části jsem tady i díky vám, díky tomu, že to sledujete, že to podporujete a tak dále, takže chystáme zajímavý kontenty, máte si mega na co těšit. Sledujte mě určitě na Instagramu, Práža Originál, a pro dnešek je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se zase zítra. Pa. Ne, zítra, až někdy příště.